Dámy a pánové, naším dalším hostem je Šárka Krausová. Šárka Krausová, mladá česká herečka, teďko jste ji mohli vidět například v seriálu Osada, že jo? Aha. A je kuriozní taky tím, že už dvakrát teda v tomhle seriálu, což je plno dílů, hrála dceru mojí ženy, Ivany Chilkové. A teď už to dotáhla do úplné dokonalosti, že se dokonce po tom, co se vdala, jmenuje Krausová. A jsem se chtěl zeptat, o co vám jde. Tak vyhráte Ivance dceru a ještě se jmenuje Krausová teďko, co se provdala za herce Krause, který jsou dva Krausové herci, že jo, bratři? Ano. Že jo, tak to je taky pět, čili to je takový klan Krausů, planej jako, který nám tady vypůjčil těchto těch mladých Krausů. A vy jste se stala jeho součástí a přitom jste... Vypadalo to, že budu na vaší straně a nakonec jsem proti, že? No a Ivanka se tak radovala, že má dcerku, i když jenom herecky, protože ona jinak se pohybuje v tom svým samčinci, jak říká. A tak byla taková spokojená, vy jste to dotáhla k úplný dokonalosti, ale jeden herec Kraus, to je asi ten váš manžel ve Vinohradském divadle, že jo? Ano. A to je ten statkář? Oba jsou. Oni jsou statkářská rodina. To ano. Byl můj děda, možná jsme příbuzní. Možná, jo? No, je to možný. Já se pak mrknu, no. Jaký máte papíry, víte? Ale, no ne, vím, že oni jsou někde ve východních Čechách, že jo? Nebo u Orlíku. Ne, na západě? U Orlíku, no. U Orlíku. U Orlíku. Aha, já myslel Orlický hory, jsem si splet, tak u Orlík. Ne, Orlík, no. Jo. A hodně koní mají, nebo co? Asi 55. Mají 55 koní. A vyjezdíte taky na koni? Taky, na jednom no, teda. No tak to jste Krausová. No, ale ne, tak to je ale krásný na druhou stranu. Já jsem totiž je viděl na takovým reklamním letáku na traktory. Velmi dobrý traktory, který já bych hrozně rád měl, ale nevím, co bych s nima dělal, protože mě by se nevešel na zahradu. A hned jsem si říkal, jak některý herci mají štěstí. No a teďko v té další Osadě, co bude, tam jste zase hráli s Ivankou, že jo? Tam jsme zase hráli spolu. No. Zase matku a dceru. Matku a dceru, jak se vám s ní hrálo? Krásně. Jo, no co jste měla říct, že? Ne, ale tak je evidentní, že už jako tím, že se jmenuju jako ona, tak tíhnu k tomu, že je takovým mým... No každý táhne za štěstím vlastně, no. Tak ten první rok jsme probírali život a druhý rok jsem se z toho poučila a... No vy jste probírali, takže to já nevěděl. Já myslel, že jste jenom hráli, vy jste ji probírali, jo? Probírali, v karavanu, no. Jo, a dozvěděla jste si něco zajímavého? Aha. Jo. A prosím vás, co? No ale jenom v dobrém, jenom v dobrém. Jenom v dobrém, já to znám tohle, to jenom v dobrém. Mimo jiné, to nesmím říkat, ale víš co tohle? Ne. Hmm. Ne, já jsem moc ráda, že jsem teďka Krausová. Mně to je vlastně příjemný. No, tak je to krásný jméno, že jo? Není no, nás tak, moc. Není, no tak vy jste to zaplevelili teďko hodně, protože... Jsou dva bráchové herci, k tomu vy, hele, takže teď se to začalo Krausama hemžit. No ale ono, když takhle hrajete seriál, to je velký časový objem, že? Protože to má 13 dílů, 8 dílů, tak to ty herci spolu jsou poměrně hodně. Takže když jste, vy jste byli s Ivankou v jednom karavanu? Ano. Jo, vy jste tam jako bydleli spolu, jo? Mhm. Někdy i nočky jsme tam spolu trávili. Jo. A co tak říkala konkrétně jako? Říkala právě, že s těma zemědělskýma strojema, že s nima máte kladný vztah? Říkala, že k nim mám, no. Ale já mám takový pidi proti těm vašim, no. Tak to mi Ivanka vyprávila. Tohle? Jo. Tak ona většinu historek má ode mě. No. A trošku mě zajímá, co tak ještě říkala. Posteskla si nad něčím, nebo nadávala na něco, nebo tak nadávat nemá na co, ale třeba tak jako zasmutnila v něčem, nebo tak. Tak je to člověk, který žije v Hermelínu, že jo, ale...
Ne, ale Ivance se vždycky stýskalo hrozně. To chápu. Jakmile jsme skončili, tak zjišťovala, kde je Honzík a... Ano, ano, no tak to víte. A kam pojede za ním, za váma. No, ne, tak to tak je, to my máme takhle, já tak zjišťu, kde je Ivanka taky, ale ona mi to nevěří. Počkejte, já tohle dám tady do toho ekohle. To je jak u vás na statku, ne? Hezky, jo, taky se snažím. No a tak co s tím hraním, tak kromě toho vašeho hraní v televizi, tak teď jste říkala, že jste udělali, to jste udělali... Je třeba zabít Sekala. To jste dělali s manželem, jo? To jsme dělali s manželem. To taky namahavý a to vám, myslím, psychologicky s manželem, to může být někdy trošku těžší. Je, akorát my tam hrajeme manželé, kteří opravdu mají velmi špatný vztah, aha, takže spolu skoro nekomunikujou a tím pádem vlastně nedochází k moc velký komunikaci. A vy jste se s manželem poznali v divadle teda? Na Vinohradech. Na Vinohradech, že jo. Mm-hmm. No tak to jsou takový tradiční, jaksi herecký příběhy, to není divu, že jo? Jistě si pamatujete. Co jste zkoušeli v té době? No, my jsme spolu vůbec nic nezkoušeli. My jsme spolu byli už 3 roky v angažmá a nepotkali jsme se při práci. Aha. Jenom jsme byli kolegové. Já jsem v té době ještě nějakou dobu chodila s někým jiným. Jo, ještě se dohrávala, jo. A pak jsem byla asi půl nebo tak nějak půl roku sama. A vůbec mi nedošlo, že bych se mu třeba mohla líbit. Aha. Jako tak nenápadnej byl? Spíš jsem tak naivní byla já. Jo. On asi byl docela nápadnej, protože za mnou furt dolejzal, kamkoliv jsem šla mimo divadlo, tak se tam najednou objevil. A vám to nedošlo? Ne. Ježišmarj. Já jsem si říkala... Člověk se jak je nadře k ničemu. A... Co ty tady, no? No a pak začal covid. Aha. A on mi začal psát. Tak já jsem mu ze slušnosti odpověděla párkrát. Ze slušnosti, jo. On říká, on je smutný, je sám, nemá co dělat doma. No, a vy jste stejně taky měla trošku volno, že jste byla doma, že jo? Taky jsem měla trošku volno. Napsala. Aha, a z toho se to začalo rozvíjet. A z toho se to začalo rozvíjet. Začali jsme si povídat. Mm-hmm. Já jsem začala zjišťovat, že mě docela zajímá, co říká, že jsem ho vlastně moc neznala, jenom z toho kontaktu v divadle. Překvapilo mě, že si rozumíme. A začala jsem zjišťovat, že se celý den těším na to, až si zavoláme. Aha. Pak jsem se toho lekla. Jo, proč? No, protože jsem měla strach, že v tom covidu je to jenom taková jako virtuální chiméra. Jo, že to je částečně onemocnění. Ano, ano. Že to je jiný projev té infekce, sekundární takový. A to my jsme si ale volali dlouho, my jsme si volali třeba od 10 do 3 do rána. Od večera od 10 do 3 do rána. On pak ráno vstával na 7 kydat. A chodil, že jo, úplně chudák, rozespalej. A jeho tatínek říkal, pro boha, co jsi zase dělal? A on řekl, já jsem si dlouho četl, což byla pravda, my jsme si četli poezii, jo? Jste si četli do telefonu? My jsme si četli naše oblíbené básničky. No a tatínek mu to nevěřil. Říkal, jo, jsi si četl, no jasně, jasně. No ne, tak jako, já si to trošku představuji, když ráno na statku v tom plném provozu někdo řekne, že si došli do rána čet poezii, tak by... Dobře, a příště pí něco slabšího, no. Ale to dělá jenom, když je takhle jaksi zamilovaný, že jo. Uvidíte, že už nikdy tolik poezie po nocích číst nebude. Tak je pravda, že ano. Že to... Bude, vrátí se k proze, určitě. Ale čteme si občas stále. Ale no. Je pravda, že už nejen teda poezii. No bodaj, tak to je jasně. Tak pak taky... mi to došlo teda jako no. Pak vám to došlo, to teda trvalo nějak dlouho, než vám to no, došlo? No, asi 2 měsíce. To je ale pozoruhodný, jak je to možný? Já nevím. A na co jste si jako, jak jste si to vysvětlovala? A mně to přišlo nemožný, aby mě jako kolega z divadla, já jsem všichni, co je v domě, není pro mě, mě to vůbec... Já vím, ale to taky tohle, co je v domě, není pro mě, to vůbec nechápu. A pak je ten muž doma, tak co teda jako? Tak jako, jdi do hajzlu, tady nemůže... Co to je za pořekadla? Co je v domě, není pro mě, no. Tak jako... A pak říkají, vůbec nejseš doma. To jsou takový jako to... Ne, ale tak je to zajímavý, protože ženy si toho umějí, nebo mají na to takový zvláštní instinkt. A ten chlap vlastně není tak úplně schopný to zastřít. Takže ono se to poměrně rychle prozradí, tak to je zajímavý. Já jsem dlouho... v tomhle asi strašně naivní. Navizika. Mě možná takhle miluje víc mužů a já o tom vůbec nevím. Jo, to vás napadlo, že jo? Potom. Napadlo.
No hlavně to neskoušejte znova, jako, že byste si řekla, já se musím dívat a soustředit kolem sebe, ale tak už jenom to, že se vynoří vždycky tam, kde jste, víckrát za sebou, je docela silný signál, ne? No a tak já jsem nebyla vždycky třeba sama na těch místech, jo? Já jsem tam třeba byla s kamarádkou z divadla, tak já jsem si myslela, že... Jo. Já nevím, že za náma přišel, že se nudil, nebo já nevím, mě to pak vůbec nenapadlo, že tam je kvůli mně. Vůbec. No a on jako neuměl něco naznačit? Jako? No to on zase, on totiž jak ze mě cítil, tu totální ignoraci, tak se nikdy nezmohl na žádnej jako blížší kontakt. Jako třeba... No tak to chápu, no. Tak jako, nemůžete se vtloukat do dveří, jako. Když jsou tak, já jsem to párkrát zkusil, nic horšího neznám. No ale pak myslím si, že nelituje svého úsilí, já myslím, že jsem mnou teďka šťastný. Já myslím taky, ne to, ne, tak mě to jenom zaujalo, že jste to tak popsala. Že jste si toho dlouho nevšimla, protože ženy mají tendenci si toho všimnout, když to není pravda někdy, no. No, pro mě hlavně teda u tohohle vztahu bylo krásný to, že jsem se do něj zamilovala až po tom, co jsme se poznali zevnitř. Ono to zní tak jako pateticky, jo. Ale vlastně jo, protože mě fakt vlastně, teď se nezlob, jestli to někdy uvidíš, Ondro, jo. Fakt mě vůbec jako nezajímal předtím. To hledáme do titulku. Podívejte, já vás chápu, jak říká Ivanka, ty jsi byl tak dole, že si nemohl zklamat. Šárka Krausová! Děkám.